Podnikatele Františka Mrázka uplynulo 47 hodin. Radio Impuls, zprávy. Kontroverzní podnikatel Mrázek už jednou pokusu o vraždu unikl, vyvázal se zraněními. Tentokrát takové štěstí neměl. Každopádně nechce k případu sdělovat nové informace. Všechno ale nasvědčuje tomu, že šlo o akci profesionála, který po sobě stopy zametl a bude velmi těžké ho dopadnout. Zatím to podle všeho vypadá, že vrah střílel na Mrázka spíše puškou. Milane, zastřelili Frantu Mrázka. Jo, právě to poslouchám. Ne, prosím tě, zůstaň v klidu. Čau, prosím. Tak. Ahoj. Nečekáš dlouho? Kochal jsem se. Půjdem někam stranou. Už mám těch jejich kurváren po krk. Ten zdravotní komplex si uděláme sami. Sami pro sebe. Dobře. Co ty fotky? Dostaneme je? Jo. Dokumenty z divokého východu, když všechno bylo jinak. A svět nebyl v prdeli. Neboj. Pojistil jsem ti to tam. Stará dobrá Moskva se zase bude hodit. Jo. Myslím, že nadešel čas to tady těm dobytkům připomenout. A
Pamatuješ na Sašu a na Volodě? Jo, vzpomínky z mládí. Kam půjdem? Půjdem se podívat na vlky. Myslím, že je to tudy byla. Ne? Doufám, že nás ty mozky nepodrazí. Nevěříš starým kamarádům? Snad to vyjdem. Tak půjdem? Jo. Co je to? Zdravotní komplex. Kada? To je poslušce. Co ty fotky? Postaneme? Jo. Dokumenty z divokýho východu, když všechno bylo jinak. Jak vám můžu pomoct? Náš společný známý Sláma si u vás na Rusy objednal nějaký materiál, který nás má poslat do háje. Potřebujeme vědět, Antone Sergejeviči, kdy a jak se to sem má dostat. Uvidím, co se dá dělat. Je to v zájmu nás všech. I ve vaše. Myslíte? O co přesně se jedná? Myslím, že jsou to nějaké fotky. Asi jako je tahle. Léto 1986. Прага, смотри, пошлем им что-то, чему все удивятся.
myslím, že dobrý. Někteří z vás mají ještě nějaké rezervy, tak na tom zapracujte. Dobře? Takže, dneska večer nás čekají dvě velice prestižní akce. O té druhé si povíme trochu později, ale ta první, to je soukromá večeře, kterou pořádá francouzská podnikatelská komora a hosté budou významní podnikatelé. Zkrátka budete jako vždycky chytře kvákat. Kdyby vám sáhli na zadek, tak je pěkně odmítněte slušně. Nekouřit, nejsme eskort. No a nadlápněte si tam pořád. Potřebujete to kuřátka. Kdyby některá z vás měla trochu krátkou paměť, tak se pěkně podívejte do smlouvy. Ano? A to je, to vás naučíme číst, radši do večera to stihneme. Ne, předpokládám, že všechno zvládnete na vysoké úrovni, jako obvykle. Určitě. Господин Великов, пожалуйста. Please, Mr. Velikov, to attend to information exit number 2. Dělá nějakou akci u sebe ve vile pro Němce. Potřebuji pár hostesek. Ježišmarja, když já je k tomu dobytkovi, tak nerada pouštím. Mezi tu poslaneckou sebranku parlament neplatí vůbec a tenhle ten šmejt. Se s ním vůbec nebudu špinit hubu. Tati? Nechtěla bys na to večeři s holkama? Umíš výborně francouzsky, víš, jaký jsou Frantíci. Nerady mluví jinak, co? To jim polichotí, ne? Jo, klidně. Ale nemám dneska hlídání. Petr bude v práci, tak bychom musela pohlídat Janičku. Wow, ty nemáš hlídání? No to bude mejdánek. No to bude przně, Janičku. Já i pěkně budu vytahovat nechtičky kleštěm, aby se je nekousala. Skvělý, zavolej, že budeme slamovat spolu. Já jdu udělat kafe. Dobře, udělej mi taky. Tak jim pošlete fakturu a hotovo. Děkuju. Čau, tebe potřebuji. Prosím tě, vem si sprej na mysl a přijď ke mně. Hned. OK. Prosím tě, já mám pocit, že jsem napíchnutý, že mě někdo sleduje. Můžeš mě zkontrolovat. OK. Tady to všechno. Máš vypět rušení? Jasně. Všechny věci, co máš u sebe, dej na stůl. Jsi čistý. Milane, je tady pan Trohař. Zavolám později. Dobrý den, zdravím vás. Dobrý den, pane Slámo. Jsem rád, že jsme na posledním jednání tak rychle došli k dohodě. Rád bych s vámi ale ještě doladil schéma. Oficiálně od nás dostanete faktury na dané částky, ale... Kam tak spěcháte, pane Trohář? Postavte se, prosím vás. Jistě. S dovolením. Prosím. To víte, důvěra je dobrá, kontrola je lepší. Mohl byste mi půjčit svůj mobil? Máte moc hezkou kravatu. Tak. To bychom měli. Ty vratky si strčte s prominutím do prdele. Dík. Máš chycený mobil. Ty vole, jak je to možný? Nevím. Tenhle je čistý. Dík. Do večera tě ho vyčistím, jo? Jo. Mrknu se ti na káru, jo? Dobrý. Díky. Tak se snaž, ty vole. Je hodně. A není to mohodně.
začal. Čau. Kde seš? OK. Jedu do Líšnice. Čau, Petr. No, mám jiný číslo. Můžu? Tak co, máš to? Nepřijal. Dobře, jsem tady. Ne, já tady nepolučil. Co? Já nic neudělal, Šipka. Jedu mal, že to uznám za těbě. Hrašo. Kokote. Tohle musí být někdo hodně vysoko. Není zač. Jel jsem tam, jak jsme se domluvili. Ať to neskurvíš, Karle. No teďka mi to šlo. Majto. Kolik to stálo? Stálo to jednoho Rusa. Edy, nogo. Dada. Omlouvám se, já panu Slámovi říkala, že jsem nechodil. Promiň, spěchá to. To je v pořádku, Moniko, hlavně ať nás nikdo neruší. Máme problém. Dobrá práce. Díky. Pozdrav z Rudýho náměstí. Karašo. Co děláme. Já bohužel neznám jiný způsob, jak se těch hajzlů zbavit. Zítra je to výběrové řízení na magistrátě. Nemyslím si, že by mě v obálkách někdo přebyl. Mám domluvený pevný ceny. Omlouvám se, když jste neměla rušit, ale kapelec s vámou přišel pan reaktor Raboch. Co? Jo, Raboch. Znám ho. Tak jsem pana Rabocha pusté. Dobrý den. Dobrý den. Omlouvám se, že ruším, ale vaše sekretářka mi řekla, že vás určitě najdu tady. Já jsem Raboch, mluvili jsme spolu po telefonu, jde mi o ten zdravotnický komplex. Jo, ten rozhovor. Nebojte, nezdržím vás dlouho, jde mi v podstatě jen o jednu věc. Prachy, že jo? Nemáte zapnutý diktafon, že ne? Ne, to bych si nedovolil. Počkám venku. Jo. Vidíš?
každého zajímají prachy. Omluvíš mi na chvíli? Jo, já stejně musím odjet. Musím zvednout Kateřinu. Pak mám nějakou akci s Markem. Čau. Děkujem. Úžasný. Znám je všechny. Tohle je sláma. Jasně, že sláma. Jsou tam všichni. A docela jim ty uniformy seknou. Kdyby se tohle dostalo ven, tak jsou v prdeli. Jo. No to jo. Ale my s nima ty vole. Hezký kluci. No? Dost nebezpečný hříchy mládí, ne? Tohle přece měl zůstat pohřbený, ne? Hmm. Vykopal to sláma. Nechápu, o co mu jde. Je tam taky. To je mi jedno. Musíme mu zavřít hlavu. Nejlepší obrana by byla útok. Tak to koukejte hezky rychle zařídit. Jak by napsal Rudý právo? Kdo se je vítr sklízí bouře? Tak jo. Sledujte pozorně předpověď počasí. Sláma mluvil naprosto otevřeně. Jo. Jo, jo. Zítra ráno to máš na stole. Čau. Je to dlouho, co jsme se nikam nevyrazili. Takže romantická večeře? Hmm? Mám volno do 8:30. No, skvělý. Na co máš chuť? Na tebe. Jene, myslíme si, že se ti spašuju. Koho ti myslíš? Sláma je přece tvůj kůň, ne? Nemám zdání, o čem mluvíš. A to je docela s podivem, že nevíš. To mám litovat nás všechny, nebo jen tebe? Sláma na nás vytáhl z Moskvy slušný kompro. To celé mě zajímalo, jak tomu přišel. Myslíš, že je takhle bitej kvůli tomu komplexu? No, pánové, ještě jeden takový sláma a já končím s profesí lobbysty. No to pak asi všichni, co tady tak stojíme, že? Uvidíme zítra. To výběrový řízení nemůže vyhrát. Bylo to synchronie. Ujistil mě, že to bude... Haló, Kateřina, dobrý večer. Ano, dámy tam budou včas. Sára tam bude taky. Jistě, spolehněte se. Ano, hezký večer, naschledanou. Promiň, to byl Verbis. Pořádá nějaký večírek pro Němce. Janička má zítra tu oslavu. Vilma s Milanem, pro ní mají nějaký úžasný překvapení.
Počítáš s tím, doufám. Jo, jo. Tak. Co jsi mi to vlastně chtěl říct? Už nic. Santé. Dobrý večer. Dobrý večer. Já se omlouvám. Prosit. Dost. Drzá. Drzá. Peníze pak půjdou přes účty na Panenských ostrovech. Nedohledatelné. A pro všechny naprosto bezpečné. Prosím. L'argent passera par des sociétés sur les îles Vierges. Introuvable. Et en toute sécurité pour tous. Oui. Ano. Tak. Oui. 100% jistota. 1000% výdělek. Jo. V nový nemocnici nesmí chybět výřivky. No a co, kdyby ty výřivky nebyly nový? Kolik by stály? 200 euro. To je ono. Dáme jim tam jety, oni stejně hovno poznají. A Jochen nám je zabalí jako nový. Kein problém. Komu to byl tu? Edita. To snad ani možná ta ženská zajímá víc než prachy. No, tohle ale nebudu překládat, že ne? Ne. Riko, pojď. Takže bude to tak, jak jsme si domluvili. Prachy navíc jsou za vámi. My budeme mlčet, vy taky. A šéfová, která nic neví, bude spokojená. Jochene, kterou? Míšo, druhý pokoj vpravo. Pane, pane, prosím vás. Dobrý večer, nezlobte se, že vás otravuju, ale mohl byste nám pomoct. Jste hrozně moc hodné, díky. Posmatrite. Takže se jmenuješ? Kristýna. Hezký jméno. Moje dcera je Kristýna. Když ti ukážu, ukážeš mi ji taky. Thank you.
Hajzl to podstřelil. Ježišmarja, tak ať to zrušej. Ať to stopnou, ne? Klidně se. Třeba něco vymyslí. Ne. Dámy a pánové, vítáme pana primátora. Ať to v prdeli, pánové. Klid. Takhle to nevyřešíme. My bychom to vyřešili, kdybychom si najali schopnější lidi. Tak dopak je nejnižší. Dopak nám nejvíce ušetří. Sláma. To je matador. No, tak to vyhlašte rychle. Vítězem výběrového řízení na výstavbu zdravotnického komplexu se stává Slama Group. Co řekneme na partajích? Že nebude na kampaně. Čekajte, teď je to úplně jednoduché. Pumpneme Slámu o subdodávky. Ale bude to muset zpětně všechno navýšit. Jinak ať táhne do prdele. Trochu se bojím toho humbuku. Kdyby se v tom Slámovišti udal nějaký provinční plátek, budíš, ale mladá fronta dnes nic horšího nás nemohlo potkat. Musíme se domluvit na postupu. Sláma, ten nám rád vyhoví. Jinak na něj vytáhneme tohle. Vykoupím ho v jeho vlastní šťávičce. To bude. A když ne, tak... Včera Erika? Jo, byla. Proč? Fajn. Tak pojď. Dík. Na zdraví. Ty krásná kravina, víš. A to s tím kurýrem je divný. No, taky jsem o tom přemýšlel. Během dneška už by se snad aspoň vozoval, ne? Kašlem na to. Až když je čas. Ty vole, v 90. jsme viděli úplně všechny kšefty. No jo, ale přesto jsme to zkoušeli. S větším či menším rizikem. Daleko za hranicema zákonu, na který úplně všichni srali. Teď my jsme neměli ani právníky. Přes bývalý estebáky si mohl úběr v bance získat klidně na 100 mega za jediný dopoledne.
Všichni jsou nenažraný. Hlavně tyhle všichni začali skupovat všechny šmejdy kolem sebe. Sbírat informace, co to je, ty vole. No to víš, no, chtějí být krytý. Jedni jdou do prdele, nastoupí druzí. Každý 4 roky může vyhrát volby prakticky kdokoliv. Nastoupí nový idioti, po nich skončíme. Ty vole, já už jsem starý, fakt. Já chci mít klid. Ráno se probudil na své ženy. Společně se nasnídat. Bez strachu, že se objeví zásahovka, jenom protože se 4 kokoti večer předtím na tebe domluvili. Ty vole, já ti přesně rozumím. Něco ti řeknu. Nevím, jestli si to budeš pamatovat, ale asi před měsícem jsme se s Kateřinou tajně vypařili na víkend. Prostě jsme zahodili mobily, skočili do auta. Po pár hodinách jsme byli skoro někde na Slovensku. To už jsme v podstatě jeli po lesních cestách. To má. Nikde nic, no tak co, tak si říkám, že přespíme v autě, ne? Jste dobrodruzi. No, počkej, samozřejmě. Kateřina chtěla, aby jsme našli nějaký penzion. No, co tam, prostřed lesa, v noci. Navigace ti napíše oblast mimo mapu. Hele, a najednou ve světlech přes cestu jde dědek sluší dřeva na zádech. Fakt normálně měl na zádech. Nůží se dřevem, uprostřed noci. No tak se ptáme, jestli je tam nějaký hotel nebo penzion. Samozřejmě on, že nic. Pak na nás tak dlouze kouká a povídá. Počkej. Však můžete přespat u mě. To je pohádkovej dědek, vole. No, ne, počkej. Ještě není konec, jo. Tak nás uložil u sebe v té dřevěnici. Jsme usnuli jak špalky. Ráno se zbudím. Ten barák byl starý snad 100 let, tyjo, jak ve skanzenu, ale vonilo to tam. Výjdu ven, všechno kvetlo, vonělo. Pod náma ta krajina. Tak jdu zpátky. Kateřina ještě spala. Koukám na ní, jak leží v té posteli. A čiče mě najednou došlo, že jsem po letech spal bez bouchačky pod hlavou. Že miluješ svou ženu, co? Nepotřebujete něco? Máte všechno? Jo, máme. Co je? Stalo se něco? Ne. Nic. Jseš vůl. Kriminalisté 4. pražského obvodu vyšetřují okolnosti trestného činu vraždy novináře Rabocha, který byl nalezen v noci na dnešek bez známek života s prostřeleným hrudníkem. Karel Raboch se za poslední léta zaobíral korupčními kauzami a prorůstáním organizovaného zločinu do politiky. A aby toho nebylo málo, s tímhle jsem včera dělal rozhovor. Sdělení mluvčí nalezena včera v dopoledních hodinách. Na tohle jsem čekal na letiště. Mrtvý muž byl identifikován jako cizí státní příslušník. Oba tyto případy jsou znaky profesionálně provedených vražd na objednávku. A proto podle sdělení mluvčí bude na vyšetřování spolupracovat UOOZ. A pojďme dál. V Brně skupinka 6 nepřizpůsobivých. Jestli je to hodný. Nedaleko hlavního nádraží. Baseballovými pálkami a noži ohrožovali obsluhu a domáhali se. Dobře. Já se omlouvám. Musím rychle odjet. Ahoj, tati, dobrou. Thank you.
to ono. To, na co jsi čekal na letišti. Pořádně se na to podívej. Ten kluk, co to přivez, mohl klidně žít. Kdyby Sláma nepodrazil kamarády. Ser na to! Klid. Ser na to. Ty vole. Co kdyby tam sejmuli tebe? Co by tomu řekla Kateřina? On ti toho ten tvůj kámoš neřekl víc. Třeba, že chce sundat z bydla starý vyzkoušený kamarády, co nás všechny podporují zakázkama. Včetně tebe. Ale my mu ještě dáme šanci, aby se mohl očistit před bývalýma kamarádama. I před tebou, vole. Musí vědět, co se sluší a patří. Musí zadat všechny subdodávky tady Karlovi, jak bylo domluvený. A zpětně navýšit cenu. Chceme se s ním domluvit. Zítra. Zítra ho tu máte. Nečekáš dlouho. Kochal jsem se. Dal jsi tam toho trochu míň. Jako při tom tendru, co? Říkal jsi, že si to uděláme sami. Najednou to někomu vadí? To už bylo vážně trochu drsný, Milan. Víš, že ty prachy jdou od nás dál. Ty půjdou tam, kam má je. Na stavbu celého toho komplexu. Nemusíme se hned prát. Verbíře potřebuje partaj. Kampaň bez jeho vkladu by byla poloviční. Ještě něco převratného. Ano. Úplně převratný by bylo, kdyby se sebral.
vypadnul odsud a už se nikdy nevracel, Milané. Ber to jako poslední dobrou radu starého kamaráda, jinak... jinak za nic neručím. Milané. Mám tě moc rád. Řekněte, že přišel pan Nikdo. Mirka, recepce. Za panem Holým přišel pan... Nikdo. Ano. Proč najedeme výtahem, Kotě? Protože k panu Holému už výtahy nejezdí. Tak tady slečna vás doprovodí k panu Holému. Všechno v pořádku? Pořádku. No, pěkný. To tu nebylo. Nebuď překvapený. To je můj velký indikátor vkusu. Co kus? To hnus. Podle ksichtu každýho hned poznám, na čem jsem. Ty máš život. Ale já teď nemám ani náladu, ani čas na tvý fóry. Tak co máš pro nás novýho? Potřebuju, abys napsal pár článků o tom tendru. Na ten zdravotnický komplex. Je třeba, aby lidi naprosto jasně pochopili, kdo je dobrý a kdo je zlej. Tak kdo? Ten zlej? No to je Sláma. Znáš. Chci, abys na tom zamakal a převrátil to na něj. A co jako na něj mám převrátit? Sračky. Vyliješ na něj kanál. Pěkný.
pořád stejná písnička. A dál? Dál. Za to znásobíme inzerci ve všech tvých titulech. Verbíř stejně musí prodat všechny ty nesmysly, co tady kolem nastavil, takže škodnej nebudeš. Karel, to je fajn chlap. Dobře. Nikdo nebude škodný. Víš, že vratky platíme net. Proto tu sedím. Nezapomeň. KGBák s láma se musí posrat strach a zalíst zpátky do hnoje, kam patří. Nazar. Ale, ty vole, proč ze mě kurva děláš idiota? Víš, kdo mi to dal? Lulu. Měl to u sebe ten zabitej Rusák. Ty vole, ty jsi mě poslal do rizika! Petr, jak to mohli vědět? Teď to měla být rutinní předávka. Já to měl pojištěný. Pojištěný? Ty vole, neříkej mi, že jsi nevěděl, že to smrdí. To mi neříkej. To jsou svině. Petře. Prosím tě, věř mi, já bych tě nikam neposílal, kdybych... Kurva, posralo se to! Naštěstí se Verbíř chce ještě dohodnout. Ty na to musíš slyšet, rozumíš? Musíš! Jo. S tímhle tím v ruce, jo? To si tu dohodu dovedu představit. Milane, tady nejde jenom o mě. Ty jsi nasral spoustu lidí. Prosím? Prosím? A mě jako nenasral nikdo, jo? Ty vole, rád mi volali z kriminálky. Kvůli tomu zavražděnému redaktorovi. Čirou náhodou věděl, že jsme spolu dělali rozhovor. To je výborný. Ten byl předevčírem u mě, že jo? Nejkomplexnější svého druhu v Evropě. Mimo standardní a nadstandardní péči zde budou soustředěna nejšpičkovější odborná pracoviště, včetně laboratorního zařízení, jehož součástí budou nejmodernější střediska aplikovaného výzkumu. Hmm. Bude tak možné zde získané poznatky... Ten model musel stát Mailand, pánové. I panu primátorovi se to moc líbilo. Koalice byla nadšená. Vzhledem k výsledku to budou asi vyhozené prachy, vidíte. Počítáme s účastí největších světových kapacit v rámci jednotlivých výzkumných projektů. Já jsem myslel, že pan Hloš vám řekl, co chceme. Nebo se snad pletu. V tom případě se podívejte na tohle. Noviny mají přichystaný celý seriál o tom, co je pan Čistý sláma. Zač. Petr se chová divně. Nic neřekne, ale cítím to. S Janou si skoro nehraje. Vždyť on se chová vždycky tak trochu divně, ne? Nikdy toho moc nenažvaní. Já jsem klidnější, když do těch věcí až tak moc nevidím. Ty máš strach, že je v tom ženská? Ne, to ne. To bych poznala. No tak? Teď je to jiný.
Kolem domu se pohybují divný auta. Ty víš, že jsem se nikdy ničeho nebála, ale... teď mám strach. Ale my to umíme. Můžeme zastavit. To nemusíte. Když se chlapům něco vymkne, jsou z toho na kaši, ale nikdy ti nepřiznají, že mají strach. Se dá pochopit, ne? Mám pokračovat, pane radní. Doufám, že s tím umíš aspoň trošku zacházet. Co to je? Můžeš odhánět soupy od baráku. Někam, kde se hodí. Všechno to popřu! A já? Chceme se zeptat. Tak já navrhu přestávku, pánové. Na pokračování zítra. Co? Co to si píše zítra? Sláva půjde pod rn. Zařídíš to ty. Osobně. A my ti budeme 24 hodin denně zaprdeli, to ti říkám. Je ti to jasný? Je ti to jasný? V pořádku. Kurvy! Zase večer nebude doma. Tohle ne, děkuju. Výborně. Já ti Peťu nahradím. Co? Přidáno pár kousků ušlechtilého pití. Požereme se. Jestli se hned nezapálím, tak jim to tady podpálím. Jdeme. Řek, jedna fotka a takový pruser. Znám větší prusery kvůli menším prkotinám. Kde sakra vězí? Pánové, omlouvám se za mírné zpoždění, ale jak jsme se domluvili,
Představuji vám pana doktora Holého, výkonného ředitele WEPB. Zdravím vás, pánové. Jsem velmi rád, pane Holý, že vás můžu mezi námi přivítat. Myslím si, že naše vzájemné, těsnější vztahy velmi prospějí oběma stranám. Velmi si vážím vašeho přístupu. Na základě naší velice diskrétní spolupráce a vašich výsledků z minulých let je náš přístup vlastně jen logickým vyústěním. No, pánové, měli bychom to zapít. Úžasný místo. Nádherný výhled na tu naši Prahu. Už spínka? Jo, spínka. No, co je to tu za bačkůrky? Oh, to přivezli Petrovi. Od Bandyho. Takový bodky. Pěkný, ne? To je kůžička. Jasně, že kůže. Jsou krásný. Jak je? Je líp? Jsem v prdeli, Velma. V prdeli? No, to je vybraný slovník. K tobě to pasuje jak versáček bezdomovci, fakt. Ani nevíš, jak tě rozumím. Já tě obdivuju. Nejen to já už jsem apatická. Ale já jsem vždycky chodila po hraně. Ale když jsem za Husáka šlapala, tak to nebylo jiný. I když se to dneska snaží vypadat všechno nádherný. Ježišmarja, my se žijeme na hodně vysoký noze. Ale sama dobře víš, že za cenu nekonečného sajrajtu. Přineste nám dvě lahve bílého. Corton Charlemagne a jednu červené. Château du Beaucastel. Janičko. Děkuji. Dobrá. Jenom vlasy má jako pochcenou slámu. Tak to se teď nosí pochcený. Ta sláma, že? Jo. Sláma. Sláma. Máme ho jak na talíři. Bude to zase dobrý, pánové. Nicméně řekněme si, že to byl zásadní exces, který by se neměl opakovat. Ohrožuje to. Ohrozilo nás to všechny. My si teď můžeme dovolit používat spoustu špičkových technologií. A měli bychom se zaměřit na mnohem efektivnější využití. Myslím tím více operativně získaných informací a jejich odpovědné zpracování. Konec konců předpokládám, že právě proto jsme si sem přizvali mezi nás tady pana Holého. Ujišťuji vás, pánové, že s informacemi umíme nakládat velmi efektivně. Ještě jednou ti děkuju za tu bouchačku. Když nevím, jestli bych ji dokázala použít. No právě proto jsem ji radši dala tobě. Co? Ne. To byl for. Ale já jsem naprosto přesvědčená, že Milan nikdy nedovolí, aby nikomu z nás kydali špínu na hlavu, to ti přísahám. Já bych za něj dejchala. Strach vás prostou hubu. Já si musím nařídit buzení na ráno. Chytnu si tročku. Já musím ještě dorazit Emirat. Kdy holky letějí? Holky? Holky letějí zítra v noci. Ten tryskáč pro ně přiletí někdy, já nevím, v půl jedný? Dobře. Ale já bych letěla hned. Představ si to teplá vodička. Nějaký krásný mladý
opálený masíčko, ověšený zlatem, co mě masíruje zádička. Jo, je tam nádherně. Vapa. O něj prázdninách jsem Petra s Melou nemohla dostat z vody snad 2 hodiny. Chtějí tě dostat. Najal mě na tebe. Takže buď to udělám já a dopadne to dobře. Nebo to udělá někdo jiný a bude zle. Koupil jsem klukově na Floridě barák. Kousek od něj, jeden větší pro mě s velkou. Měli byste tady všechno prodat a letět s náma. Co si tam najdeš? A budeš spát bez bouchačky pod polštářem po zbytek života. To dobře, že jde, okay. Pa.
je to skurvená lecka, když mi to hele polámalo žebra. Drž hubu, vole. Hlož, dejte mi moji ženu. Ale ona tam... Dejte mi moji ženu, kurva, hned teď! Ano. Promiň. Kateřina? Zabili Slámu, musíme hned pryč. Ještě dneska. Cože? Milan je mrtvej! Musíme pryč, já za váma nemůžu, možná mě sledují. Vyzvednu vás, moji lidi. Hlavně připrav Janu, ale rychle! Rychle! Řekni to Vilmě! Řekni jí to! Marku, vem Davina a jeďte pro malou do školky. Hned, prosím tě. Sejdeme se u tebe. Dělej! Vidíš mě? Tak mi pošli trasu. Bez kamer, bez radarů, bez hlášených hlídek. Ty jsi mě zabili Slámu. Internetové připojení do všech kanceláří, kromě mojí. Pro nikoho tady nejsem. A zrušte všechny schůzky, přeložte je na... Nevím, na kdy chcete. Ano, Kateřino, co to dodělá? Nic nedoděláte! Okamžitě! Musíme okamžitě zmizet. Kam? Poletíme místo holek. Kam? Co tady ještě děláš? Postarej se o ty svý a jsem statečná holka a přijedu za váma. No tak bari. Zmiz, kurva!
Dnes večer od vás letí 3 dívky z mojí agentury. Petr Hloš, číslo pasu 36912285. Jana Hložová. Stop it. Jsou bez kamer. Fajn. Tak pa. Dám vám vědět, abyste vyjeli včas. Jedem? Neví, kde je. Vypařil se i se svýma holkama. To je jediné místo, kde nejsou kamery. Tak jdem na to. Tak co je do prdele? Slyšíš mě?
Katy? Vilmo? Spoj se synem, ano. Všechno máš v mailu. Zbav si toho. Pojď. Tak, počkej. Ještě tohle. Ať to zmizí ze světa. Co to je? Kde jsi to vzala? Co mě můžeš to podělej? Pojď! Jdeš. No. You can probably imagine who is watching over your city. You can probably find out which company is sweeping its streets, or which agency is monitoring day and night the playground where your kids go to play. But that would be nothing more than
unconfirmed presumptions, your own illusions. You will never know the truth. And you will never know who is playing games with you. In the end, it's up to you whether you believe that all those security cameras on all those corners are there for your security and safety. Cut. Stop. Have you stopped? I love you anyway.